Pojď, Mišáku, pojď. Pojď, dáš to. Pojď. Prvá. Ale ono to půjde, kluci. Dáme, půjde. Výborně. Dobře ty, Ondra. Ale dobrý to bylo. Zaber! Zis! Ojajaj! Dobře, Ari! Dej to! Dries! Pojď tam! Dobře. Já to koukám. Pane Šary. Ondra!
Ježišku, jděte to, jo. Jestli nabějně, teď tam jeden. Jak dlouho hrajeme fotbal? Záde. Mám moc spaný ten boční. Poslední minutu. Au. Míšo, my potřebujeme hrát, ty stojíš přední. Míšo, potřebujeme hrát. Jestli druhej. Ber druhej. No ty vady. Tak díži, mám tam mrzký. Hold on! Dobra.